Znáte kromě katolického křesťanství ještě nějaké jiné náboženství? O jehož zakladateli by stovky očitých svědků tvrdili, že jej poté, co byl strašlivě mučen, ukřižován a mrtvý položen do hrobu, viděli živého, mluvili s ním, někteří dokonce s ním i jedli. A pár jich to zaznamenalo také písemně, že jeho hrob byl nalezen prázdný a tito svědkové byli ochotni pro své svědectví podstoupit mučednickou smrt a mnozí také podstoupili. Já žádné jiné náboženství, které by takto mohlo doložit nauku o svém zakladateli, neznám. Znáte kromě katolického křesťanství ještě nějaké jiné náboženství, které by uchovávalo pohřební plátno s otiskem lidské podoby svého zakladatele, kdy věda je schopna říci pouze tolik, že se tak mohlo stát v důsledku vyzáření díky obrovské energii, což by potvrzovalo zmrtvých vstání, dosvědčené stovkami svědků? Já ne. Znáte kromě katolického křesťanství ještě nějaké jiné náboženství, v němž by se stovky let uchovávalo 150 těl svědců v rozporu se všemi přírodními zákony neporušených? Já ne. Znáte kromě katolického křesťanství ještě nějaké jiné náboženství, kde by se v desítkách případů při liturgii chléb proměnil v lidský srdeční sval, jenž dodnes i po stovkách let je živý a tluče jako srdce člověka ve smrtelné agónii, čímž jsou potvrzena zakladatelova slova o zpřítomnění jeho vykupitelské smrti na kříži za spásu lidstva v mešní oběti? Já ne. Znáte kromě katolického křesťanství ještě nějaké jiné náboženství, jehož zakladatel by sám sebe označil za Boha a prohlásil, že pouze on je cesta, pravda a život, a doložil to svým zcela svatým životem a zázraky, které se udály na očích veřejnosti? Já ne. Ani Buddha, ani Mohamed, ani jiní nic podobného o sobě neřekli. Ze všech zakladatelů světových náboženství pouze Ježíš Kristus, zakladatel křesťanství, to o sobě prohlásil a dokázal svými zázraky, zejména pak tím největším, vzkříšením z hrobu. Proč mu tedy nevěříte? Vy nekatolíci i vy formální takzvaní progresivní katolíci, proč vedete ustavičnou a logiku postrádající filipiku proti všem těmto dokladům? Proč hlásáte a vyučujete, že jeho panenské vtělení z Ducha Svatého je pouhý, typický orientální mýtus? Proč hlásáte a vyučujete, že jeho zmrtvých vstání není historickou událostí, nýbrž pouhým náboženským zážitkem učedníků a víra v prázdný hrob fantazií jakýchsi anonymních prvotních křesťanských komunit, kde se prý teprve formovala víra? Proč takto bezdůvodně obvinujete prvotní křesťany, z nichž mnozí byli očitými svědky Kristova života, ze lži a podvodu, když oni za tato svědectví byli ochotní jít i na smrt? Proč zpochybňujete Kristova slova absurdními a hloupými větami, že prý nemáme žádný magnetofonový záznam jeho výroků? Proč odmítáte jeho nauku, kterou on svěřil své církvi? Proč ho kladete na stejnou úroveň s jinými starověkými mudrci a náboženskými reformátory, s Buddhou, Konfúciem či dokonce Mohamedem? Proč neuznáte, že jenom to náboženství, které on založil, je pravé a všechna ostatní jsou falešná? Proč i ten, který má být jeho zástupcem na zemi, podepisuje s muslimským imámem společné nepravdivé a absurdní prohlášení, že Bůh prý chtěl různá náboženství? Je na čase, abyste konečně vy všichni ateisté jakéhokoliv ražení, materialisté dialektičky i konzumní, deističky i agnostičky liberálové, svobodní zednáři, vyznavači nekřesťanských náboženství, takzvaní pokrokoví a levicoví křesťané, pseudokatoličtí neomodernisté na církevních učilištích, v pastoraci i ve vysokých funkcích, odkryli hledí a jasně prohlásili: ten historický Ježíš,
spolehlivě doložený ústním a písemným svědectvím mnoha jeho současníků i pozdějšími dodnes dochovanými zázraky, je pro nás nepřijatelný. Je na čase, abyste to řekli a nevymýšleli si pravdě a důkazům zjevně odporující pseudoargumenty o Ježíšově historické neexistenci, ačkoliv jeho existence je doložena kromě množství křesťanské literatury 7 mimokřesťanskými prameny, nebo o tom, že jeho zázraky, zvláště z mrtvých vstání, jsou mýtus sfabulovaný raně křesťanskými komunitami, že evangelia neobsahují jeho autentické výroky a podobně, že historický Ježíš, o němž prý ve skutečnosti nic nevíme, je odlišný od Krista víry, což je údajně legendární postava vytvořená prvotní církví. Je na čase, abyste se konečně přestali tvářit učeně a místo těchto vědecky znějících, ale ve skutečnosti nesmyslných tezí, odporujících zjevným důkazům otevřeně sdělili světu, že vy nepopíráte historického Ježíše, jak jej předkládají nový zákon a posvátná tradice katolické církve, ale odmítáte ho, neboť nechcete přijmout jeho nauku. K popírání nebo zřeďování informací o jeho životě a jeho slov se uchylujete ne proto, že by to věda dokazovala, ale proto, poněvadž je pro vás nemyslitelné přijmout jeho svaté učení. Proto, i kdyby jeho zázraky byly ještě zjevnější než jsou, budete si nadále vymýšlet pseudoargumenty, abyste nemuseli uvěřit a přijmout jeho nauku. I kdyby někdo z mrtvých vstal, neuvěří, řekl on sám, neboť vás dobře znal a zná. Za určitých okolností byste ale Ježíše rádi přijali, takového, který by po vás nežádal ctnostný život a sebezápor, ohleduplnost a poctivost v mezilidských vztazích, respektování slibu a přísahy, zejména vůči manželskému partnerovi nebo pro zasvěcený život v celibátu, odpuštění tomu, kdo mi ublížil a rezignaci na pomstu. Takového, který by souhlasil nebo alespoň schovývavě toleroval egoismus a bezohledný kariérismus na úkor druhých, jaký dnes vidíme v ekonomice a v politice, který by schvaloval požitkářský život, včetně mimomanželského sexu, homosexuality a pornografie, mající za následek odporné vraždy těch nejbezbrannějších bytostí, nenarozených dětí, který by nestrašil peklem a nemluvil o věčné spravedlnosti, ale jenom a pouze o milosrdenství. Jenže takový Ježíš nikdy neexistoval. Právě on je vybájenou mýtickou postavou. Skutečný, historický Ježíš je ten nového zákona a posvátné tradice, jak o něm učí katolická církev již 2000 let. Ten Ježíš, který byl počat z Ducha svatého v lůně Panny Marie, žil skrytým životem jako tesař v Nazaretě do svých asi 30 let. Poté působil veřejně jako lidový kazatel, vyučoval, uzdravoval a konal zázraky. Poněvadž jeho nauka byla pro reprezentaci židovského národa nepřijatelná, odsoudili ho na smrt a ve spolupráci s římskou okupační mocí ukřižovali. Tato krutá smrt znamenala naše vykoupení ze stavu dědičného hříchu, jak on sám hlásal. Pravdivost svého poslání, své nauky a svého božství dokázal nejmarkantněji a nejzřetelněji svým zmrtvých stáním, které je historickou událostí nejvyššího významu a zároveň i událostí nadpřirozenou v rovině věčnosti. Toto je historický Ježíš Kristus. Tak vypadá jeho profil. K posílení víry právě v tohoto historického Ježíše, bohočlověka a spasitele, který byl nejvýš milosrdný, ale stejně tak i nejvýš spravedlivý, který byl laskavý, pokorný a mírný, ale zároveň i tvrdě vymáhající a vyžadující Bůh, který neuznával ve věrouce a v morálce žádné kompromisy, tak k této víře má přispět film Přátelé Eucharistie. K nejvíce rozšířeným budovám ve světě patří kostely. Malé, velké, velkolepé, vznešené, půvabné vévodí v metropolích i malých městech,
ve velkých aglomeracích i vesnicích, u cest na venkově až k horským vrcholům. Necháme-li stranou kostely kultu modernistického, které spíš připomínají bunkry nebo tenisové haly, jimiž snad má být vyjádřeno znamení doby, kde se provozuje zprotestantizovaná liturgie, provázená architektonickou a uměleckou desakralizací, zamysleme se nad tím, co se děje dnes s drahocennými, Bohu zasvěcenými domy. V jakobinské Francii a v Sovětském svazu se kostely bouraly nebo byly používány k profánním účelům. Dnes, na západě, pod vládou boha Mamonu, jsou kostely chrámy postavené z lásky k Bohu, k přinášení nejsvětější oběti na posvěceném oltáři, zbudované k větší boží slávě a spáse duší, stále více vyprazdňovány od víry, od liturgie, chvály, od kléru i věřících a podstupují mnohoznačné transformace. Jsou prodávány, pronajímány, kolonizovány, ochuzovány a profanovány. Jsou šťavnatým ekonomickým prostředkem. Zatímco kostely bývaly tlukoucím srdcem křesťanských společenství, ve městech i na venkově, dnes se staly problémem, a současně i výnosnou příležitostí. S těmi hroznými, pokoncilními, ať si dělá kdo co chce, zatímco ty, které jsou pod reflektory krásného umění, nabývají značně lákavých, historicko-umělecko-turistických hodnot. Kdysi svatý František začal svou chudobnou misi tím, že vlastníma rukama restauroval zanedbané kostely, jako byl onen opuštěný svatého Damiana, a to proto, aby oslavoval nejsvětější trojici. První dílo, na které František položil svou ruku, sotva se osvobodil od hry a pozemského otce, bylo znovu postavení božího chrámu. Nepomýšlel na stavbu nového, obnovil starý kostel v zuboženém stavu. Neobnažil jeho základy, nýbrž budoval na nich a přenechal tak, aniž o tom věděl, prvenství Kristu. Nikdo totiž nemůže položit jiný základ než ten, který je položen, a to je Ježíš Kristus. Praze, Londýně a Římě jsou kostely, z nich se staly restaurace a účelové prostory, koncertní sály, noční kluby, herny, sportovní areály, cirkusové školy, prostory pro výstavy a mnoho dalšího. Současné umění, to zkomercionalizované, je náležitě dychtivé po těchto prestižních místech, protože propůjčují svůj lesk jako rámec pro jeho bezútěšné, nechutné, ne-li skandální a děsivé projekty. Máme tedy chrámy odsvěcené a zanechané ladem a chrámy ještě aktivní a propůjčované na rouhavé liturgie a nevhodné účely. Kostely se mohou stát místem shromáždění nových komunit se změnou kultu, jak se děje v kapli bývalých spojených nemocnic v Bergemu, prodané za babku správou Lombardie rumunské pravoslavné komunitě, jež ji legálně za vysokou cenu prodala muslimské asociaci a obešla tak regionální normu
proti stavbě mešit. Takové je určení a využívání Božích domů, a to nejen těch, které byly opuštěny. Když se Kristus narodil, neuvažoval o demografických vlivech, ani o vlivech politických a kulturních, ani o trhu práce. Stejně tak apoštolové, když šli do celého světa slavit nejsvětější oběť na oltáři a křtít ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, rovněž ani otcové církve, papežové a pastýři po dobu 2000 let, kteří povznesli společnost a učinili křesťanskou. Stavěli kaple, kostelíky, kostely, opatství, katedrály, svatyně pro oslavu Boží a spásu duší. Ale něco takového dnešní funkcionáře státu Vatikán nezajímá. Jsou ve světě a ze světa. Mnozí věřící katolíci si pletou požadavek vlastního odříkání a askeze s odepíráním krásy a bohatství při vzdávání pocty Bohu. Dráždí je, jak říkají, přehnaně vyzdobené kostely a dušují se, podobně jako všichni heretici v dějinách církve, že prvotní církev byla chudobná. Pozoruhodné je, že tato kritéria neuplatňují doma na svá obydlí, ani si neodříkají z radostí tohoto světa, ale jdou obrat Boha o krásu a výzdobu v jeho chrámech. To je postup běžně užívaný různými revolucionáři. Soucítit s chudými, následně sebrat druhému, ne sobě, a rozdat. V lepším případě chudým, v horším případě sobě a kamarádům. Velmi troufalé je, když se podobné tendence zastřešují zneužitím jména svatého Františka z Asízy. Jehož chudoba a odříkání byly příslovečné. S protestantskou troufalostí se tu zaměňuje osobní dobrovolná chudoba svatého Františka s chudobou církve. Naštěstí svatý František napsal svým bratřím, jak mají hledět na vznešenost dnešní oběti našeho Pána. Svatý František píše: všichni ti, kteří vysluhují přesvatá tajemství, zvláště ti, kteří je vysluhují hostejně, ať si všimnou, jak chatrné jsou kalichy, korporály a šátky, na kterých obětují tělo a krev našeho Pána Ježíše Krista. Mnozí je ponechávají na nedůstojných místech, nevhodným způsobem nosí na cestách, nehodně přijímají a nepozorně jiným rozdávají. Věru, smyslný člověk nechápe, co je Boží. Což pak nás nepohne k lítosti, když si pomyslíme, že dobrý Pán se nám dává do našich rukou, že se ho dotýkáme a každodenně přijímáme vlastními ústy, což nevěříme, že jednou i my přijdeme do jeho rukou. Napravme se v tomto i jiném, rychle a důkladně, kdekoliv je přesvaté tělo našeho Pána Ježíše Krista nevhodně umístěné a uchovávané, je třeba ho vzít, uložit na důstojně vyzdobené místo a zamknout. Prosím vás vroucně, když uvidíte, že je to třeba udělat, požádejte pokorně duchovních, aby si nade vše ctili přesvaté tělo a krev našeho Pána Ježíše Krista. Kalichy, korporály a oltářní ozdoby nechť mají drahocenné. A kdyby bylo někde přesvaté tělo Pána na ubohém místě, ať ho, jak přikazuje církev, uloží na místo důstojné a zamknou.
Zde jasně vidíme, že když svatý František mluvil o chudobě, tak měl na mysli svoji vlastní chudobu, ne chudobu a jednoduchost kostelů. Proto by si měli všichni bojovníci proti takzvanému triumfalismu v církvi, bojovníci proti zlatým ozdobám a kalichům, proti vznešeným ornátům uvědomit, že tyto věci jsou určené a slouží Bohu. Komu závidí? Bohu? Že dostává z úcty krásné věci? Katolický křesťan z vděčnosti a z lásky k Bohu rád dopřeje nebeskému Otci trochu té krásy a vznešenosti, kterou i tak dostal od něho. Tím člověk jen vrací zlomek z toho, co dostal. Znáte dějiny katolické církve? Nebo jste snad přijali názory vštěpované komunisty, protestanty či současnými neomarxisty? V této knize jde o snahu očistit dějiny katolické církve od nánosu lží a pomluv a o rozlišení pravdy od mýtů a výmyslů, i když nevyzní vždycky ve prospěch katolíků. Tuto knihu pátera Kubeše a doktora Malého vřele doporučujeme k četbě. Nyní se nacházíme ve farním kostele Nejsvětější Trojice v Klášterci nad Orlicí. Někdy se říká, že naše farnost je takovou strážkyní hrobu Anny Bohuslavy Tomanové, ale možná bychom mohli říct i naopak, že Anna Bohuslava Tomanová je takovou přímluvkyní a strážkyní naší farnosti. A tak jsme nesmírně rádi, že se právě zde udržela eucharistická úcta. Ta je projevovaná mnoha způsoby, z nichž bych zmínil zejména úctivý způsob podávání svatého přijímání a pak také pravidelné celonoční adorace. V životopisné knize Anny Bohuslavy Tomanové čteme, že ona nepřistupovala vždy ke svátostem s takovou úctou, kterou potom u ní známe později. Přistupovala tak, jak to bylo tehdy běžné, jenom jednou za rok. A teprve někdy, když jí bylo necelých 20 let, tak u ní proběhla vnitřní proměna, vnitřní obrácení, kdy poznala obrovskou lásku Pána Ježíše k lidským duším, začala milovat jeho utrpení a začala ho ráda přijímat nejsvětější svátosti a v této svátosti ho milovat. Doslova tam čteme. Tehdy začal převrat v mé duši a pak jsem začala chápat utrpení, cenu nesmrtelných lidských duší a začala jsem toužit po božském eucharistickém králi. Dříve jen jedenkrát za rok jsem šla ke svatým svátostem. Od té doby mám božského krále ráda a duše má ráda kříž, nesmrtelné duše a vše, co posílá Bůh. Tedy vidíme tady přímou spojitost vlastně nejsvětější svátosti s obětním charakterem mše svaté a s úctou k božímu utrpení. Anička sama na něm by měla hodně velký podíl a obětovala ho právě z lásky za ty lidské duše a zejména za duše kněží, které nazývala bílými liliemi v boží zahradě. V současné době ten její kříž nebo velmi podobný způsob utrpení nese také otec Filip Steiner, který právě napsal tuto životopisnou knihu. Otec Filip onemocněl amyotrofickou laterální sklerózou v roce 2000. Když to velmi zjednoduším, ta nemoc způsobuje, že člověk nemůže svojí vůlí ovládat své svaly. Já chci hnout rukou a hnu, on chce a ten signál tam nedojde. Nemůže pohnout vůbec ničím. On velmi rychle ochrnul a stal se ležícím, ale ta nemoc zasahuje také bránici, takže je ochromeno i dýchání, také políkání, takže dneska on může ovládat pouze částečně mimické svaly a oči. Dýchá za něho ventilátor plicní a živýma sondou přímo do žaludku. Průměrné dožití pacientů s touto nemocí bývá kolem 4, možná 5 let dneska a otec už vstoupil do 20. roku. Toto samo o sobě je velmi mimořádné. Obzvlášť v té formě ALS, kterou otec trpí, a to je takzvaná bulbární forma. Je to velmi těžká forma té nemoci. Možná, že ten jeho stav, který je jinak těžko vysvětlitelný, příčina není známá, může souvisit s jeho velkou eucharistickou úctou. Otec Filip je kněz, který
nesmírně miluje panu Marii a nesmírně miluje pána Boha, eucharistického krále, bílého krále, jak říká Anička Tomanová. A velmi těžce neslo, když se jakoby začala rozvolňovat úcta k eucharistii a snažila se, aby tomu u nás v České republice zabránil. Co mohla dělat v přirozené rovině, to udělala, dokonce navštívil až svatého otce, ale nepodařilo se mu tomu zabránit. A zdá se, že je možné, že Bůh jakoby takovou určitou zástupnou oběť za ty urážky, které se začaly dít, protože eucharistie podávaná na ruku je velmi snadno dostupná pro satanisty, pro zneuctívání. A je možné, že otec se stal smírnou obětí právě za jakoby na vyvážení té neúcty, která se začala šířit, protože on se stal vlastně úplně nehybným. Tak jako je pán Ježíš v eucharistii, ve svatostánku, nikam neodchází, je tam, je zcela závislý na tom, komu ho kněz podá. Kněz podává eucharistii dobrým i zlým lidem. Lidé přijímají, někteří jsou hodní, ale někteří jsou ve stavu hříchu a někteří dokonce svatokrádežně. A kněz podává. A Bůh si to nechá líbit. A toto já pozoruju u otce Filipa, za ním přichází spousta lidí a on všem dává lásku. Všem bez výjimky dává lásku. A někdo tu jeho lásku využije k tomu, že pookřeje ve víře a začne si dávat svůj život do pořádku. A v síle té lásce se napravuje a to jeho okolí se srovnává. A někdo jiný přijde a jenom potěší sám sebe, ale jakoby tu milost stopí sám v sobě, jenom ji zkonzumuje sám pro sebe. Jako se to někdy děje v kostele, lidé přijdou ke svatému přijímání a někdo odejde naplněný novým elánem a začne dávat svůj život do pořádku, ale někdo si užije tu chvíli příjemná a zbytek zůstává zakonzervovaný tak, jak byl. A tady v tom bych řekla, že otec je velmi té eucharistie podobný. Pro mě on se stal živou eucharistii. A ještě bych ráda k tématu trpících lidí, kteří trpí bez víry. Je to strašná forma utrpení, protože když má člověk víru a jeho duše touží po Bohu, který je láska, tak se setkává láska Boha a touha toho člověka a láska člověka. A je to vlastně láskyplné setkání dvou milujících osob. A i když člověk v přirozené rovině nesmírně trpí, tak ale vnitřně může prožívat až blaženost. Blaženost tady z toho setkání. A navíc má otevřený obzor na věčnost. Může se dokonce těšit. A je to... To utrpení je pak nesené úplně jinak. Otec Filip nikdy za těch, tady se o něho starám 17 let, on se nikdy psychicky nezroutil. On měl různé chvíle, nebylo mu dobře, bylo mu těžce. Klopítal, ale nikdy to nevzdal. Zase pokračoval dál, i když prošel velmi těžkýma chvílema. A já se domnívám, že lidé, kteří velmi trpí a nemají víru, tak se psychicky zhroutí a pak si o tu eutanázii řeknou. Takže to, co je tady naším hlavním úkolem, je vyprošovat dar víry pro lidi kolem nás, kteří tady ten dar zatím nedostali. Ve středu života celé církve stojí eucharistie. Proč je eucharistie tak významná? Proč je tolik oslavována? Proč jí Bůh dosvědčil mnoha zázraky? Je to proto, že eucharistie je samotným Kristem, přítomným, obětovaným a přijímaným pod způsobami chleba a vína. Píše se rok 1263. Jeden český kněz jménem Petr koná pouť do věčného města Říma. Co je důvodem této jeho pouti? Sužují ho pochybnosti, zda je v eucharistii pod způsobami bílé hostie a vína skutečně přítomen náš Pán Ježíš Kristus, a chce se tudíž na hrobě svatých apoštolských knížat Petra a Pavla modlit za upevnění své víry. Na zpáteční cestě se zastavuje ve městě Bolseně ve střední Itálii,
kde ve starobylé bazilice svaté Kristýny brzy ráno slaví mši svatou. Když na oltáři v katakombách nedaleko od hrobu svaté Kristýny pronáší konsekrační slova nad chlebem a vínem, je znovu trýznivě přepaden pochybnostmi. Avšak ve chvíli, kdy láme tělo páně, vytryskne z něho krev, která zbarví do ruda části korporálu i oltářních pláten. Lidé volají zázrak a samotný kněz Petr utíká do blízkého města Orvieta, kde v té době sídlí se svým dvorem papež Urban IV., všemu vyznává a papež vysílá do Bolseny orvětského biskupa Jakuba. Ten na místě vše prozkoumá a odnáší v průvodu do Orvieta spolu s tělem páně i korporál a oltářní plátna s krvavými skvrnami. Papež nečeká, až průvod dorazí do Orvieta, ale jde mu naproti a setkává se s ním na jednom mostě v blízkosti města. Ustanovení svátku Božího těla. Papež Urban IV. Vážně přemýšlí o tom, že by tento svátek rozšířil na celou církev. V zázraku v Bolseně vidí jakési poslední ťuknutí z nebe a tak svou bulou Transiturus z roku 1264 skutečně ustanovuje, aby se svátek Božího těla slavil v celé církvi. V Orvietu tehdy náhodou pobývá a učí svatý Tomáš Akvinský, a tak tohoto nejučenějšího ze svatých a nejsvětějšího z učenců, jak bývá svatý Tomáš Akvinský někdy nazýván, pověří, aby pro nový svátek připravil liturgické texty. Stopy bolsenského zázraku přetrvávají až do dnešní doby. V orvětské katedrále se uchovává relikviář s korporálem s krvavými skvrnami. Ten se v Orvietě nosí v průvodu Božího těla vedle monstrance s tělem páně, a v bazilice svaté Kristýny v Bolseně mají oltářní kameny s krvavými skvrnami. A i ty se nosí v průvodu Božího těla v Bolseně. Bolsenský zázrak není určitě jediným. Kolik se jich na různých místech světa událo předtím a po něm, a to až do současnosti. K jednomu takovému zázraku došlo například nedávno v Buenos Aires. Na podporu naší eucharistické víry se od 13. století udála řada eucharistických zázraků. Sám jsem dvakrát v portugalském městečku Santarém držel monstranci s hostií, z níž v roce 1220 vytekla viditelná lidská krev při svatokrádeži, a tato krev je dodnes kolem svaté hostie. Jednou jsem ji viděl zaschlou, podruhé čerstvou v tekutém stavu. Přičemž hostie je částečně změněna ve viditelnou tkáň. Tento zázrak byl zkoumán vědecky a bylo potvrzeno, že se jedná o krev skupiny AB, podobně jako na turínském plátně. Proč vlastně Bůh tyto zázraky koná? Působí je proto, aby potvrzovali pravdivost mnohem většího zázraku, opravdového zázraku všech zázraků, avšak zároveň skrytějšího zázraku, a tím je skutečná reálná přítomnost Pána Ježíše Krista v Eucharistii. Eucharistie je skutečně zázrak všech zázraků. Vždyť ta konsekrovaná bílá hostie je tak nepatrná a na první pohled tak bezvýznamná, až se takřka vedle jiných, zdánlivě mnohem velkolepějších skutečností ztrácí. Vždyť ji musíme umístěvat do monstrance, aby alespoň trochu vynikla. Jistě, k tomu, abychom viděli nesmírnou velikost a vznešenost Eucharistie, nestačí tělesné oči. Svatý Tomáš Akvinský ve svém známém hymnu Klaním se ti vroucně zpívá: zrakem, hmatem, chutí tebe nevnímám. Ale jsou zapotřebí oči víry, které vidí neviditelné. Hymnus proto pokračuje slovy: a jen sluchem svým tě jistě poznávám. Věřím vše, co hlásal světu Kristus Pán, v něm je základ pravdy, lidstvu všemu dán. Sluchem totiž nasloucháme Božímu slovu, které pak přijímáme vírou,
a tato víra je tou jedinou, která nám odkrývá tajemství Eucharistie. Odkrývá, že za způsobami chleba a vína, nepatrnými a takřka přehlédnutelnými, které vnímáme tělesnýma očima a případně jinými smysly, je pravdivě, skutečně a podstatně přítomen Ježíš Kristus. A totéž se z Kristova ustanovení, z jeho ustanovení slovy to čiňte na mou památku, opakuje při mši svaté. Ve chvíli, kdy kněz pronáší slova toto je mé tělo, které se za vás vydává, a pak slova toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů, toto je smlouva nová a věčná, chléb se stává Kristovým tělem a víno Kristovou krví. Vždyť kněz nepronáší tato slova vlastním jménem, ale v Kristově jménu a v Kristově moci. Takřka propůjčuje svá ústa Kristu. Neříká toto je Kristovo tělo, nýbrž toto je moje tělo. Neříká toto je kalich Kristovy krve, nýbrž toto je kalich mé krve. Tudíž samotný Kristus pronáší tato slova v osobě svého kněze, ústy svého kněze, a proto není divu, že působí totéž, co při poslední večeři, a že zde opět máme Kristovo tělo pod způsobou chleba, bílé hostie a Kristovu krev pod způsobou vína. Pod obojí způsobou je přítomen celý Kristus. Těmi slovy dochází k tomu proměňování. Ale celá mše svatá je vystavěná na tom, že je to oběť, při které Kristus sám sebe obětuje nebeskému Otci, zatímco ale na Kalvárii to udělal krvavým způsobem, tedy dal svůj život, tak při mši svaté se tak děje nekrvavě. A ten rozměr hostiny se krátkodobě dostavuje až ve svatém přijímání, kdy ale je tam spíš ten charakter té nebeské hostiny, kdy věřící, kteří žijí životem z Krista, jsou syceni nebeským pokrmem, tedy Eucharistií, kde je přítomno reálně Kristovo oslavené tělo a krev. Je však pod způsobou chleba přítomno jen Kristovo tělo a pod způsobou vína jen Kristova krev? Nikoliv. Vždyť se jedná o živé Kristovo tělo a o živou Kristovu krev. Pod způsobou chleba je tak přítomno Kristovo tělo a zároveň jeho krev, jeho lidská duše a jeho božství. Obdobně pod způsobou vína je přítomna Kristova krev a zároveň jeho tělo, jeho lidská duše a jeho božství. Pod obojí způsobou chleba a vína je tak přítomen sám Kristus, živý a oslavený. Otec Armando Bandera, velký španělský teolog 20. století, to vyjádřil prostě, stručně a hluboce, když napsal: když říkáme Eucharistie, to, co říkáme ve skutečnosti, je Ježíš. Je-li Eucharistie samotným Ježíšem Kristem, přítomným, obětovaným a přijímaným pod způsobami chleba a vína, je pak jasné, že není přehnané, ale naopak zcela pravdivé, když ji nazýváme zázrakem všech zázraků, darem všech darů, pokladem všech pokladů a obecným duchovním dobrem celé církve. Kristus je také tím nejlepším darem Eucharistie. Když katechismus katolické církve mluví o ovoci přijímání, o plodech svatého přijímání, vypočítává mnohé. Uchování, rozmnožení a obnovení milosti přijaté při křtu, čili naší účasti na božím životě, na boží přirozenosti, zahlazení všedních lehkých hříchů, ochranu před smrtelnými těžkými hříchy, spojení věřících v jedno mystické tělo církve, záruku budoucí nebeské slávy. Všem těmto plodům svatého přijímání však předesílá první a nejdůležitější. Přijímáním vzrůstá naše spojení s Kristem. Přijímat tělo Páně přináší jako hlavní plod spojení s Ježíšem Kristem. Ke svatému přijímání je vždycky třeba dvojí příprava. Příprava vnitřní a vnější.
Ta vnitřní příprava, bychom řekli, že je delší. Delší v tom smyslu, že už začíná, když člověk přijde do kostela včas, když se připravuje na mši svatou, když se snaží sklidnit od toho všeho schonu, který ho obklopuje, aby při té mši nebyl zbytečně roztržitý, aby se byl schopen uvědomovat, že to Kristus přichází v Eucharistii na oltář a že tedy tohoto Krista ve svátosti v reálné přítomnosti přijme. A pak je ta příprava, která je viditelná možná navenek. My víme, že liturgické knihy, ať současné, tak minulé, doporučují vnější úkon úcty ke Kristu v Eucharistii. A lidé často tápou, jak ten vnější úkon má vypadat. Když bychom se přidrželi té praxe, která je známá jako lidová a trvala přes mnoha staletí, tak pak tam nemusíme vymýšlet nějaké složité úkony vnější zbožnosti, protože ta úcta se projevila pokleknutím a klečením u oltářní mřížky. Když tam bylo plátno natažené na té oltářní mřížce, tak prvem té úcty bylo i to, že člověk si vzal na ruce to plátno, aby zabránil pádu Eucharistie na zem, aby se minimalizovala ta možnost jejího ne úplně znesvěcení, ale té neúcty. No a pak samozřejmě přijímal do úst. Do úst to znamenalo, jakože přijímá něco, co si nedává sám, co dostává. Co dostává od samotného Boha, Krista, který je tam zastoupen tou osobou kněze. Přál bych si, abyste zůstali věrni přijímání těla Páně v kleče, je to povolený způsob a výraz úcty k Bohu. Dříve, když se přijímala hostie klečíc na kolenou, tak to byla úcta. A dnes se to některým nelíbí. Bratři a sestry, relativismus ve víře a v evangeliu je nepřipustitelný. Musíme dodržovat evangelium. Musíme jít proti proudu. V klidné vodě je bláto a množí se tam žáby. A když je řeka rychlá, teče v ní hodně vody, tak je čistá. Ona s takovou touhou a láskou šla k svatému přijímání, že jak po ní toužila, tak ta svatá hostie tomu velebnému pánovi se znesla na to ciborium a potom už ji měla na jazyku. No, poněvadž u toho byli zvědavci, lidi všude vlezou, že jo? No tak jí to bylo nepříjemné. Tak pan farář dostal dobrý nápad, dali křeslo za svatostánek a potom, když podával, tak ji šel podat za oltář a nikdo to neviděl. A to křeslo tam na památku zůstalo. Za tím oltářem je křeslo, na kterým přijímala, seděla a přijímala Neumannka. Tak vždycky je třeba, aby člověk neměl těžký hřích. To je základní předpoklad k tomu, aby člověk mohl přistoupit ke svatému přijímání. A zatímco hodné svaté přijímání působí nekonečné milosti, je z toho užitek, tak to nehodné svaté přijímání působí jakoby přesně naopak.
že když si to představíme na jakési číselné ose, tak zatímco hodné svaté přijímání působí v té plusové části té číselné osy, pak to nehodné svaté přijímání je horší než nula, čili působí automaticky do mínusu. Jsem konvertita, byl jsem pokřtěný v roce 2012 a asi dva roky na to se mi dostalo takové zjevení od Pána Ježíše. Jsem řecký katolík, ale byl jsem na římské mši svaté. Stál jsem ve frontě na přijímání, na svaté přijímání. A když jsem tam tak stál, tak jsem se snažil připravovat. Připravit se na to, že přijmu Pána Ježíše Krista do svého srdce. A když jsem se blížil ke knězi, který dával svaté přijímání, tak jsem najednou uviděl, že místo kněze tam stál Pán Ježíš. Pán Ježíš byl nesmírně strápený, zbičovaný. Tekla po něm krev. Celý kůže na něm visel. A místo toho kněze tam byl Pán Ježíš a to svaté přijímání sám sebe, své nejsvětější srdce dával on. Přistoupil k němu člověk. A takto zbičovanému pánu vrzil nesmírnou facku. Panu Ježíšovi odlítla hlava. Sklonil se. Byl nesmírně smutný. Ale sám sebe, své nejsvětější srdce tomu člověku dal. Pak přišel druhý. Panu Ježíšovi plivnul do obličeje. Pan Ježíš zase sklonil svou hlavu. A nesmírně smutný tomu člověku sám sebe daroval. Když ten první člověk udeřil Pána Ježíše, tak z Pána Ježíše vytryskla krev a pokapala prostor. Pak všichni, kteří jsme chodili ke svatému přijímání, jsme nutně šlapali po nejsvětější Ježíšovi krvi. Si člověk uvědomí, co pro nás Pán Ježíš vykonal, jak pro nás trpěl a jak se k Pánu Ježíšovi chováme. Neviděl jsem si moc rady s tím, co jsem viděl. A pak mi bylo dáno, že to je nehodné svaté přijímání. Tak to Pán Ježíš musí trpět, když nehodně přijímáme nejsvětější svátost oltářní Pána Ježíše do svého srdce. Musíme si uvědomit, že při mši svaté nejsme v tomto čase, ale ocitáme se na Kalvárii. Stojíme pod křížem Pána Ježíše Krista. A záleží na nás, na kterou stranu se přidáme, jestli stojíme po boku svatého Jana a Panny Marie. A nebo jestli stojíme na straně těch, kteří Pánu Ježíši nadávali, přáli si jeho smrt. A od té chvíle, co mi bylo ukázáno, jaká je hrozná síla nečistého svatého přijímání, si vždycky musím uvědomit, jestli já jsem ten, kdo může přijmout Pána Ježíše. Jestli mé srdce je čisté, že když stojím té v frontě a na poslední chvíli si člověk uvědomí, ne, nemůžu přijmout Pána Ježíše, nejsem hoden, Pane Ježíši, nejsem hoden. A jako svatý Petr řekne, Pane Ježíši, odstup ode mě, jsem hříšný člověk. A přesto Pán Ježíš rukou kněze dá požehnání tomu dotyčnému přímo na hlavu. A to je něco úžasného. V
Pro toto spojení s Ježíšem Kristem má vedle svatého přijímání jistě velkou důležitost úcta k Eucharistii mimo mši svatou, tedy eucharistické průvody, eucharistická adorace a návštěva Pána Ježíše ve svatostánku, kdy se mu můžeme klanět, chválit ho, děkovat mu, prosit ho, kdy s ním můžeme mluvit od srdce k srdci, zcela upřímně a otevřeně, jako se svým nejlepším přítelem. Takovým vzorem adorace, vzorem klanění úcty je malý František Marto. Když mu Panna Maria řekla, že brzy půjde do nebe, teď si to budeme připomínat právě 13. června, tak on říkával tak dobře, když půjdu brzy do nebe, on se musí pomodlit ještě hodně růženců, tak miloval modlitbu růžence, že řekl, já se pomodlím tolik růženců, kolik jen ta krásná paní bude chtít. A protože půjdu brzy do nebe, tak se nemusím učit a budu chodit do chrámu a tam se klanět Pánu, skrytému Ježíši. A tak procházeli třeba kolem farního kostela a řekl, vyběžte do školy, mě nechejte zde, já se budu klanět Pánu. A v prostraci, dnes o tom krásně hovořil také otec arcibiskup, opravdu na kolenou, hlavou až k zemi, jak je učil anděl, adoroval skrytého Ježíše. Adorace dětí je velmi hlubokým prožitím tajemství Fatimy, děti, které se klaní skrytému Ježíši. Nyní se přeneseme na Slovensko do Košic za vizionářem Valentinem Kováčem. No, potom, co jsem jako mal tu zkušenost se zjavením Panny Márie, a tak jsem začal prosit o to, že by aby mi uzdravila zrak, protože jsem mal jako vážnou chorobu VPDM. Tak jsem byl taky optimistický a tak jsem si pomyslel, no tak keď se mi takto zjavila a takéto milosti jsem mal, tak určitě ma uzdraví. Tak jsem se modlil za to, aby ma uzdravila. Ale jako jsem se tak večer modlil, zrazu jsem počul taký mužský hlas, taký jemný mužský hlas. Povedal, ty nepotřebuješ zrak, ty budeš vidět srdcem. Já jsem hned pochopil, že z toho uzdravenia nebude nič. Tak jsem prestal prosiť o to, aby mi uzdravil zrak. Ale na to ma napadlo, že tak nebudem mať zrak a tak budem prosiť o kúsok Ježišovho srdca. Tak vždycky, keď sme boli buď pri adorácii alebo pri svetostánku, tak vždycky som Pána Ježiša prosil, Pane Ježišu, daj mi kúsok svojho srdca. Ale nič sa nedialo. Až raz v lete roku 2012, presne dátum si nepamätám, ale bolo to pri adorácii. A tak som povedal, Pane Ježišu, daj mi kúsok svojho srdca. A zrazu, ako tam tá bola monštrácia, zrazu tam na miesto nej stal sám Pán Ježiš, ako boské srdce, ako hej. A on povedal, ty chceš moje srdce? Ja ti ho dám. Až do Veľkej noci vlastne sa nedialo nič. Ale na Bielú sobotu roku 2015, keď sme boli pri Božom hrobe, bolo to o 5:30 ráno, keď sme mali ako službu pri Božom hrobe s manželkou, zrazu tam na miesto sviatosti oltárnej sa mi zjavil Ježiš. Ako už nebol ako boské srdce, ale bol ako len v bielej tunike. A vtedy ma oslovil ma Valentín. Je veľká kríza cirkvi. Kríza cirkvi je krízou Eucharistie. To ma nevidí v Eucharistii, nevidíme ani v živote. A potom mi povedal, že budeš ma vidieť stále pred svetostánkom alebo pri adorácii. Budeš ma vidieť, budem s tebou rozprávať. Založí spoločenstvo, ktoré sa bude volať Priatelia Eucharistie a rozšíriš ho do celého sveta. Povedal, ako to konkrétne máme robiť, že máme založiť knihu, ktorú bude viesť moja manželka.
ta kniha má být jako slavnostná kniha, kožené vesbe, a zase povedal, jako, aké podmienky a, sú na to, aby človek mohol vstúpiť do toho spoločenstva a prečo to spoločenstvo vlastne je. Vysvetoval to tým, že aj sami to vidíme, aj sami sme to už videli, že vlastne ľudia, ako aj kresťania, ho už nevidia v Eucharistii. Že keď je tam pri svetostánku, ako hej, že vlastne ľudia kolo neho chodia, ani sa mu nepoklonia, alebo neprežehnajú, vôbec ako by tam ani nebol. Hej. A ďalej ešte, čo povedal, to, že prirovnal to k tomu, ako keď boli jeho apoštoli na rozbúrenom Genezareckom jazere a vtedy bola veľká búrka a Pán Ježiš spal na tomto, na loďke. A obudili ho, ako, že vstane, že ako my hynieme, ako že ty spíš a my ako tu hynieme. A on povedal, áno, aj teraz som počul hlas svojich verných. Počul som a preto som vstal. Preto aj prichádzam s týmto dielom. Tu je jedna vec dôležitá, že každý, prečo by mal človek vstúpiť do toho spoločenstva? Pretože Pán Ježiš povedal jednu vec, že kto vstúpi, dostane do tohto spoločenstva, kto sa zapíše, hej, do tohto spoločenstva, dostane kúsok mojho srdca. Hej. Stane sa môjim priateľom a ja svojho priateľa nezaprem pred svojím otcom. A ten kúsok toho srdca, hovorí, ja dám kúsok svojho srdca a zapíšem si ho do svojho srdca. Hej. A vlastne tu nie je pôsobenie, ako že tá spoločenstvo priateľov Eucharistie, že je nejaká štruktúra, má nejaké väzby, štruktúry alebo niečo. Nie. To vlastne pôsobí sám Pán Ježiš. Vlastne Pán Ježiš zo spoločenstva nevylučuje nikoho. Do spoločenstva môže vstúpiť každý. Bez ohľadu na to, ako je vyznanie, aké je viery, bez jakej farby pleti, bez všetkého. Len sú k tomu podmienky. Vlastne každý tam môže vstúpiť, kto sa rozhodne nasledovať Pána Ježiša. A tým pádom, aby mohol prijímať Eucharistiu, podmienka je ďalšia, že vlastne musí prejsť na katolickú vieru, musí sa dať pokrstiť, musí prijať sviatosti, hej, aby mohol tú Eucharistiu prijímať. Potom je tu potrebné, aby sa zastavil, či už pri tom svetostánku, alebo pri adorácii a na chvíľku stíšil sa a na chvíľku mohol porozprávať, pomodliť sa k nemu, poprosiť ho, porozprávať mu o svojich problémoch. Keď sa stal priateľom Eucharistie, aby navštevoval Pána Ježiša, ktorý je prítomný tej Eucharistii ako svojho priateľa, ako svojho najlepšieho priateľa a tak k nemu aj pristupoval, tak sa s nemu aj pozováral a tak. To je ako jedna z podmienok. Druhá z podmienok je, aby bol v stave milosti. Tam je, aby aspoň raz za mesiac alebo raz za 4 týždne sa vyspovedal, hej, dobre vyspovedal. Hej. A pokiaľ je to potrebné častejšie, tak aj častejšie. Aby vlastne neprenášal tie hriechy ďalej, aby mohol prijímať tie Božie milosti. A tretia vec je tiež ako samozrejme, aby aspoň chodil do kostola alebo navštevoval sväté omše, aspoň tie prikázané siatky, ktoré sú nedele a prikázané siatky. To je ako to minimum. Nie sú to nejaké špeciálne podmienky, to sú vlastne podmienky, ktoré by mal mať splňať každý kresťan, katolík. Ale nie je to také samozrejme už dneska, preto to Pán Ježiš zvýrazňuje, že sa treba k tomu vrátiť a treba to robiť takto. No, všetko o spoločenstve priateľov Eucharistie, celý vývoj a celá komunikácia s Pánom Ježišom je zachytená v knihe Dotyky neba, ktorú píše moja manželka Mária na príkaz Pána Ježiša a ktorá by sa mala čoskoro dostať aj na trh. Veríme, že sa to tak stane a tam sa vlastne máte možnosť dozvedieť všetko. Všetko o spoločenstve, o tom, ako sa vyvíjalo a
všetko, čo Pán Ježiš povedal. Čo ako Pán Ježiš odkazuje tým ľuďom, ktorí sa zapíšu do spoločenstva? Veľmi to pekne povedal raz pri jednom podujatí, keď sa ľudia zapisovali pred svetostánkom. Dal im takýto odkaz, ale ten odkaz je pre všetkých novostupujúcich členov. Zmluva, ktorú ste so mnou uzavreli, je najlepšia zmluva, akú ste uzavreli vo svojom živote. Hej. Získali ste kúsok mojho srdca a získať kúsok mojho srdca je najväčšie, čo môžete dostať. Oteraz budem stále s vami. Keď budete plakať, budem plakať s vami. Keď budete sa tešiť, budem sa tešiť s vami. Budem vás prevázať po celý život, až dokiaľ neprídete ku mne.